Ondřej Brousek, je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, děkuji za pozvání. Co si cestou jsem poslouchal? Co ti do toho, vole? Promiň, Čekal jsem, kdy někdo něco takového řekne. Prosím tě, poslouchal jsem výběr z díla... Izomandy, ne, pro mě to jsem se splet. <laughs> eh, Ralph Vaughan Williams, eh, výborný britský skladatel první poloviny 20. století. Je to výběr z díla, co tam teďka bylo? Variace, ne, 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 fantazie na téma Tomase Talise. Krásná muzika, krásná. Takže klasika, pouštíš si i pop, vlastně toho Izomandy se? Ne vůbec, já to, to jde nějak úplně jako mimo mě. Já to, málo co mě zaujme, většinou kluci z kapely něco, jako ty to sledujou docela dost, ty to sledujou a přinesou, když je něco zajímavého. Ale posteskli jsme si minule zase, že prostě to už je, já nevím, 20 let, co nás jako, jako něco nadchlo, nevím, jako jo, řekneš, to je dobrý, to je fajn, tohle to jako pěkný, jako všechno splněný, ale že by nás něco vyloženě, jako že by jsme zahořeli, to se jako nestává. Ale vyloženě oni jedou v popu daleko víc než já. Teď jsme si pouštěli, já nevím, třeba Thompson Twins. Mm -hmm. A je to úžasný. A je to úžasné. A to je něco tak... Jsou devadesátky vlastně. No, že bylo, že... no, 80, 90. Ano. No. A tak já vlastně, vlastně nevím, co jako z popu bych mohl doporučovat. To nemůžu vůbec, ale spíš bych potřeboval doporučení jako já, no. Takže, takže spíš jako klasiku, no. Čo, Too many notes. Příliš mnoho not. To mám docela rád. K se ještě dostaneme. Ty jsi samozřejmě ze slavné herecké rodiny, ale pokud jsem to správně vyčetl, tak tvoje babička z tatínkovy strany hrála v náchodě v nějaké jazzové kapele, nebo zpívala teda přesněji řečeno. Ale to ani nevím. To se, vážně? To proto nevím. Vyprávěj mi o tom, prosím tě. Tak na internetech to psali. Tak, <laughs> tak já ale... jsem, vidíš internet, já taky v telefonu nemám internet. Uh, taky nejsem jako sociálně, síťově zaměřen. Takže vidíš, to jsem se ani nedozvěděl. No, a nikdy tom, jsme si o tom nepovídali. Se nedozvíš. Dobře, no já jsem se právě chtěl ptát, jestli vlastně tam to vnímáš jako ten, ty hudební geny, který jsi podělil. No jenom... to snad ani ne, protože já vím, že táta hraje velmi obstojně na piano, nevěnuje se tomu vůbec, ale to byl ten, který mě posadil prostě ke klavíru v pěti a naučil mě entertainer, nebo prostě jsem mm ho -hmm. měl v, vývod... zjednodušené vývod... verzi. Ano, eh, te, te, tam nebyly ty oktávy, ale jenom ty tercie. To mě naučil. To se začalo teda dosáhat těžkou věcí. No, no, pra... no, tak on to uměl, ja, no, to byla jedna z mála věcí, kterou uměl. Měsíční sonátu třeba uměl. Ja, to jsem se, v auzu to jsem se naučil na a to. Takže táta vlastně, ano, muzikální je, děda Otík, tedy táta mýho táty, ten hrál dokonce v někde ve druhém pultu, ve druhých houslích v orchestru. Jo, a děda Pepík z máminy strany eh, taky se učil na housle. Říkal, já jsem to tak k Malátovi akorát, jo, k etídám Maláta. A pak jednou místo hodiny jsem eh, prostě hrál fotbal a pan učitel, pan profesor, jel zrovna na kole Mixa. Už nechoď. No takže tam už to skončilo. No takže to máš vlastně s tím obklopený tou hudbou vlastně nefakt. Jo, jo, v podstatě jo. A dědové do mě prali vážnou nebo klasickou muziku už jako od útlího dětství. Táta do mě pral Pražský výběr a, a tak. No a, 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 dědové, protože jsem se tomu klavíru nějak začal jako věnovat, tak prostě klavírní koncerty a tohle to. A takže jsem poznával prostě beethovenský věci, mozartovský. A tak prostě klasiku jsem už vnímal velmi, velmi jako malej. A táta mi pouštěl obrázky z výstavy Musorského desku, kterou dirigoval Bernstein. Já si pamatuju ten, ten obal, ten mladej, celkem mladý v roláku Bernstein. Světlý rolák je vždycky nosil. Vyštafírovaný, no, no, no. A, a, k tomu mi vyprávěl jako příběh. Ty obrázky z výstavy říkal, no, no víš, tady je smutná princezna, nějaká zakletá ve věži, tohle je Baba Jaga. <laughs> protože ty obrázky prostě něco znamenaly a už jsem měl filmovou hudbu doma prostě. Já jsem se právě chtěl ptát, vlastně na čem si, na jaké hudbě se vyrostl, ty jsi mi na to odpověděl, ale ty jsi teda chodil i na nějakou lidušku nebo do nějaké lidušky, protože pokud vím, tak jsi samouk. No to jo, právě děda, děda Mixa mě mě přihlásil k paní profesorce Miladě Borové v sedmi letech. Její manžel byl Vladimír Bor, tvůrčí skupina Šebor Bor. Uh -huh. Takže vynikající dramaturg, scenárista prostě z Barandova. Výborný věci psal, prostě vyznal se v hudbě, v opeře, prostě ve filmové muzice. A jak když jsem tam poprvé přišel, uměl jsem jenom ten entertainer. A ona, Vladimíre, můžeš si to přijít poslechnout, prosím? A takhle, takhle jsem tam docházel na soukromí jako hodiny do svých třinácti. To byla jediná moje uhum. vlastně nějaká průprava dětská, že jsem navštěvoval soukromé hodiny. A potom ještě rok jako na konzervatoři, jako přípravný ročník, a pak už vlastně jsem hudbu nikdy nestudoval. Ty jsi byl v tom přípravném ročníku a vlastně pak se odešel, to bylo někdy v roce snad 99 mám pocit, kdy se vlastně dostal Lano do banky Business a současně na fidlovačku, která tehdy vznikala. Ne ne, ne to bylo, to bylo 94, když jsem se vlastně Měl hlásit na klavír, Aha. na konzervatoř, ale zběhl jsem k herectví, Aha. k hudebně dramatickému oboru, tak jsem říkal, no ale hudba, no dobrý, tak to bude, to bude fajn, to se bude hodit a tady se nemusím tolik učit, jako, tady nemusím tak to tolik bylo. cvičit. Mm -hmm, takhle, no. jasně. Takže to jsem nějak vystudoval prostě jako k maturitě, no ještě jsem se hlásil na pop skladbu, tam mě nevzali a říkal jsem si, to už nemá, to, hlavně hlavně praxe musí být a naštěstí prostě vznikla kapela a to už bylo vlastně po maturitě. Aha, jasně a, jasně, a, divadlo dohromady, takže už jsem jako vlastně od 18 fungoval na svých nohách. Ano, ono by to nesedělo časově samozřejmě. A, <laughs> přesně tak. A měl jsi vlastně před banky business ještě hrál si s nějakou kapelou, nebo si jenom vlastně hrál jazz a v, co, co, tehdy bylo? No, jazz, ani acid jazz možná. Jo, jo, ne, to jo, jo. jsem poslouchal. Potom <laughs> jako v, fakt v pubertě jsem začal. Brand new heavies, no. no, to se, v tom jsem jel hodně. Jo, mezzo forte, Brent New Heavis, protože to byla jako svým způsobem sofistikovaná hudba, hodně harmonická a tak dále. To mě bavilo a měli jsme na konzervatoři s mým kamarádem Honzou Bartou, který hrál na bubny a Teresa Nekudová zpívala a mm -hmm. to se jmenovalo Shower Elephants. A to jsme nějak dali dohromady, pár koncertů bylo, vlastně jestli to tři roky fungovalo, čtyři. To, byla, to, byla, jako, to, byly dobré chvíle. Jak si potom vzpomínáš na to vlastně setkání a, s Romanem a tady s tou partou, když jste se dali dohromady e, s Manky Business? Já jsem se jich bál, oni si byli podobní všichni, tak jako trošku, nemyslím jako Romana, jako to, to, byla, to, byla, už tenkrát samozřejmě persona. Ano. A on to tady už vyprávěl, jak volal mojí mámě, já jsem byl někde na zájezdu a volal, je tam, je tam Ondra, tady je Roman, Roman Holí No, já ti jenom chci říct, že to je dobrý, jako, co děláš, to je fajn. no, tak děkuji, děkuju, děkuju, děkuju. Máš radost? mám radost. No, tak to jsem tě jenom chtěl udělat. Tak jo, tak jo, tak se někdy uvidíme. To bylo všechno. Že mi dal takový, takový telefonát prostě na pevnou linku. A, no a právě s klukama, protože ty měli Dorotu BB, ano. Martin Houdek, Pavel Mrázek, byl tam Lála ještě. Oni produkoval desku Roman předtím, že a, on, a oni právě tak jako uh, si byli všichni, oni byli jak bratři. Taková jako, takový gang. Jo, ale a mně bylo že, 17 nebo to, 18. Ahoj, ahoj, dobrý den, nebo tak to oni, je, A už měli ty svoje jako, svoje humory a svoji prostě bublinu takovou. Takže jsem měl takový jako respekt. Ale ta kapela se vlastně formovala postupně, že jo, Matěje jsem taky, toho jsem potkal na škole, tak jakože ahoj, mm -hmm. ten tam chodil 14 dní asi. No a tak, takže se to, takže se to takhle jako formovalo postupně. Roman sám je ale vlastně klávesista primárně. Jak ti zdůvodnil, že potřebuje ještě jednoho klávesistu? On mi říkal, že by strašně rád hrál na kytaru, Beglejty. Aha. <laughs> to je pár záznamů ze starých jarů, že on opravdu má třeba i basu. Jako. Ano, ano, tak Jako takový ten český princ, prostě já to vemu do ruky a všechno zahraju. Tady je basa, tady ty Beglejty, protože toho, ten šlap prostě toho vždycky nejvíc jako bral. Říká, nebudu hrát žádný sol, ale prostě zahraju si ten dobrý Beglejt. Že bych ty klávesy potřeboval do je takže ty jsi měl být primárně klávesista, teda ten jediný klávesista <laughs> v banky business? Já nevím, to je každý den jinak. A jo, druhý den už. Ne, budou dvoje ty vole, ne, budou dvoje. <laughs> Takže teď už máme desatero prostě kláves, ty dvě hradby už tam prostě jsou. Dvoje Hamondy, vlastně to snad nemá žádná kapela. Proč taky, že? Úplně <laughs> no, smysl. No jak se to potom rozdělujete vlastně ty party na, ty, na, na, na to koncertní hraní? Jako na, na, jak to aranžujete? No, to je velice složitá věc, protože tak jako příklad. Ty prostě, ty, ty bys měl hrát něco tohle. A ono je to takový trošku slabý zvuk, takže to furt není ono, ten Fender tam musí hrát. Dobře, tak hraju oběma, ale už jsem plnej, už jsem plný. No ale co ten zvuk tam? Jak tam jede ten zvuk přes ten? Dobře, tak počkej, tak já to zkusím zmáčknout tady. Tu pedál, drží to. Tu, tu. No, Takže v tu chvíli ovládáš tři nástroje. na jednou, no a... Říká, víc už jako nemůžu, tak stihneš tam tohle. Hele, to by bylo, no dobře, dobře. A nebo, že by si hrál něco, takže my zkoušíme všechny možné varianty, které fungují, které jsou víc slyšet, Roman je vždycky víc než já. Takže... Máte to takhle nastavený? Ne, to ne, to ne, ale je to vždycky domluva a občas je to jako logistika, no jak to vypadá při skládání, protože ty sám komponuješ samozřejmě vážnou hudbu, k tomu se dostaneme. Ale vlastně už při tom skládání těch písní počítáte s tím, že vlastně u toho, že budeš mít tyhle ty party, nebo vlastně jako Roman to jako. Ne, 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 s tím se nepočítá. Důležitá je, důležitá je prostě nahrávka tak, aby nás všechny zaujala. A většinu toho prostě udělá Roman. Hele, mám nápady, chcete to rozpracovávat, chcete dál na tom dělat jo, to je fajn. A když prostě jeden nebo dva prostě řeknou, hmm, já bych radši, radši tamtu. Takže jako ne, ne hodně odpaduje vždycky, ale nějaký, nějaký šuplíky tam jako zůstanou a můžou se rozpracovat později. Jo. Takže jde o to, aby nás to prostě bavilo. A je jedno, jestli tam budou tři nástroje nebo dvacet nebo to. A pak se říká, no, tohle se ale živě hrát nedá. <laughs> Ale jo, to zkusíme, musíme to překlenout a ono to, jako musíme si to vyzkoušet potom. Všichni naživo a řekneme, no to je jak nějaká prostě zábavov, zábavovská kapra, to je to se nedá hrát, musíme změnit zvuk těch bicích, nebo, nebo, tam použijeme něco, nějaký sample, něco, aby to trošku hrálo takhle samo o sobě. Dobrá figura, ale ten zvuk je příšerný, no, takže... To je potom další prostě cihlička, na to vůbec to prezentovat Vy jste si ale takhle s Romanem taky odskočili v roce 2004 do vedlejšího projektu, dá se říct Crashing Bliss, což byl vlastně soundtrack k fiktivnímu filmu. Vy jste to zdůvodňovalo, že byste rádi dělali hudbu k filmu, ale prostě filmy, které by o to stály vás nezaujaly, tak jste si to jako udělali sami? Jak to tehdy bylo, opravdu jako to vzniklo tahle myšlenka takhle, nebo to bylo jenom odůvodnění do zprávy. správy? My jsme si padli do noty právě takovou nějakou uh, melancholii v té hudbě a, a spojovali nás jména jako ručí Sakamoto a taková, taková prostě nějaká nostalgie jako po dětství, nebo um, určitá, prostě určitý smutek a krása, estetika toho smutku a takový ty prostě dojímací vlastně harmonie, které jsou občas jako neobvyklý a říkali jsme si, no to bych chtělo něco takového jako natočit. Roman samozřejmě prosazoval, ne aby to, aby to nebylo jenom to jako orchestr, to taky nebude moc zajímat lidi, musíme, musíme tam trošku nějaký elektroniky dostat a uděláme, uděláme takovýhle Cross, já to nemám rád, crossover, to, to je vždycky vlastně tak, hybrid, jako to je tak ošidný takový hybrid, no a já jsem říkal, že jo, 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 jako orchestr napíšu. Ono to šlo úplně jako lehce. Já si pamatuju, že jsme jenom měli, když kapela měla pauzu a my jsme spolu takhle naproti sobě, a teď jsme si jenom hráli nějaký akordy a takhle pár věcí jsme vlastně vymysleli, jako melodicky, melodicko-harmonicky a jo, to je krásné. A tohle, kdyby zpíval sbor, to by bylo hezký, to by bylo pěkný. A tak nějak jsme sprtačili na Sony Music. Potom Roman točí novou desku. No, přijedeme se tam podívat do, do Sušice. přijedeme tam a ty tam koukali a tam prostě čtyři hodiny hraje u nějaký smyčce. A, a tohle, hm, dobře. No tak, tak víte, co točím? Jo. To je zajímavé. My to, my to, sdělíme na firmě. Teď vůbec nevěděl. Jo, takže prostě diskotéka se nekonala. No. Čekali to... další, už mizí Bridge Hanka, asi nebo něco takového. No právě, jak to vlastně tehdy, protože dneska to přijde jako, dá se říct, až marnotratný. Ano, že? Ano, jako, ano, ano. Vlastně. by to, ne, ono by to dneska <laughs> asi šlo nějak vohodně ne... hůř. No. Přesně tak, no. Takže jako, jak jste to vlastně na tom labelu tehdy prodali, že to jako vydali, že vlastně se za to postavila ta firma? Já nevím, já nevím. To by se měl zeptat Romana. Ten samozřejmě se o ty producenský věci staral. Já jsem opravdu byl jenom ten, který chtěl jako skládat a něco prostě dělat a je, je pravda, že měli nějakou jako propagaci, něco tam jako bylo, pár plagátů, ale že by se to prodávalo to za to stolik, ne, no. Takže... Takže nevím, jak to Roman, jako, jak to vymyslel a co jim přesně říkal. A tak byla tam minimálně jedna hitovka, dá se říct, single, jo, jako titulní že, skladba. Jakože úlitba prostě, helej, tu jednu věc, aby třeba ty rádia, je to pravda, když nám to ta firma platí, měli bychom udělat něco. Emma Brabcová taky přišla jako později. My jsme si říkali, to může být, hele, to může být instrumentálka a opravdu jako filmový soundtrack vlastně, mm -hmm. to pojďme mm. koncipovat. Um, tak přišla později, a dala tam jako vlastně fakt úplně jiný výraz, že Než jsme říkali úklad, ano, no, ale ale i, i tomu našemu jako vyznění tý naší představě to úplně pozvedla prostě do běrkovských výšin. A my um, jsme si říkali, když je tady, to je prostě úžasný, takže už vlastně byla součástí jako důležitou součástí toho týmu, že jsme nebyli jenom dva, ale byla to i Emma prostě hodně samozřejmě. No, takže písnička byla a je dobrá, je fajn, je skvělá. Předtím jsem si ji pouštěl. S minulý týden zemřel Bert Bakarak, mm. který vlastně taky jako byl skladatel, který vycházel z kombinace vážné hudby a jazzu, že jo, žák Bohuslava Martinu. Mm. A Zajímá tě tady tohleto? Měl jsi někdy chuť psát takovýhle písně, vlastně, vlastně nevycházejí z toho rock and roll a roku, ale opravdu klasika a jazz, jako třeba Mark Ronson, to, to taky trošičku vlastně dělá svým způsobem Jo, někdy? Mark Ronson je dobrý, ten, ten, to je vkusný prostě chlapík, který ten přehled má obrovský. Ten to dělá velmi dobře, ale uh, on má interprety k tomu. A vlastně já jsem ne, neměl jako potřebu zatím jako oslovovat někoho jako známého. Pojď mám tady jako materiál na písničku. To to mě nějak zatím ne, nenapadlo ani. Nemáš tyhle autorské ambice udělat tady třeba autorské album písně pro různé interprety skládá Ondřej Brouzek? Ne vlastně vlastně ani nemám, protože v, já mám vždycky takovou jako takový strach, když i v divadelním představení tam bude písnička. Ježiš. Kriste, to zase bude. Takže z písně jako, jako žánru nebo jako formy mám vlastně trošku starost vždycky. Mě, mě to nějak, že mě to nějak jako nebere. Možná to je tím, že jsem slyšel hodně blbejch písní <laughs> i na divadle, teda <clears throat> i v rozhlase. A tak nějak nemám tu potřebu jako, jako být songwriter vlastně. Takže tě děsí písnička, která má třeba tři minuty, přitom se napsal dvě symfonie, jednu symfonie tu. Symfonie má třeba 40 minut, ta větší plocha tě děsí méně než ty tři a půl minuty? Ne, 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 to je taková, to je taková výzva a hraní si s formou a je to vlastně fakt jako jiný vesmír tvůrčí. Prostě je to, je to věc, kde, kde, ten odkaz k té historii je daleko ještě jako větší a Je to, je to pro mě taková rozšířenější prostě mozkovna, tohle no. Takže ano, forma mě děsí vždycky a 40 minut je fakt dost, ale vlastně to jde, když si to člověk jako na, na nějaký příběh třeba upraví, což bylo, což byl případ druhý symfonie, protože Pavel Mrázek říkal, hele, tak, tak třeba udělej křídla slávy, máme rádi ten film prostě od Takara Otočka a, ano, o a, říkáme si, no jo, teď to je, to je přeci jako krásný příběh, i když už člověk jako přemýšlí o nějakých jako formách výšších Jako. A já jsem si říkal, no jo, křídla slávy. A ono to má vlastně filozofický jako dopad na to, jako že to je tak pomíjivý. A ještě jako tady v Čechách a vůbec jako sláva. Je ten hotel toho, kde prostě žijou ty, žijou ty slavný. A to je jedno, jaký je to člověk, to může být hajzl, to může být prostě genius. ale jsou tam vedle sebe, protože na ně lidi na země kvůli pořád myslej. Tak podle toho mají to apartma a mně to přišlo jako vynikající prostě, jako filozofie. No. Ano. A člověk si veme tenhle ten příběh, tenhle ten scénář toho filmu a vlastně to může jako popisovat vnitřně, nemusíš mít žádnou minutáž, nemusíš mít žádný stopky jako na obraz, ale tenhle ten příběh tak pravil Zaratustra, jo. Ano, inspirovalo ho prostě dílo Štrauze, tak udělal tuto, tu symfonickou básni. Takže jo, ta programní věc ti jako pomáhá. No. Jak se to vlastně dělá, skládá symfonie? To znamená, napíšeš si nějaký základní linky, které se, protože oni se opakují ty motivy samozřejmě, nebo si řekneš, v jaký stupnici to bude. Jak, jak jo. To je? Ne, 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 tak uh, práce s motivem, tak to už je taky jako vlastně jako zastaralá věc, ale já se toho furt držím. Um mám rád prostě skládání klasického střihu. Jo, nebo co se týče 20. století. Mě fascinuje celý jako 20. století, kam se ta hudba ubírala, častokrát do těch slepých uliček, že to dál nevedlo, že to mohl být jako vlastně dobrý originál, každý chce být originální, originální nápad, který ale narazil na nějaké jako limity, ať už posluchačová ucha, nebo nebo vůbec tý formy nebo tý toho obsahu, že to dál prostě nevede. Jo, jakože do dekafonie Schönberg měl dva nástupce Berga a uh, Weberna. Ty to dovedli ještě jako dál, ale už to bylo na hranici poslouchatelnosti. A říkám si, tak k čemu jako je hudba? Já furt jako si říkám, měla by obsahovat emoce prostě, měla. Ať jako to je zesměšňovaný, strašně často u současných jako skladatelů, teda klasických. No, ne, nic vůbec. To je Takže nic to, to z toho je nějaký ne, romantický. neoslovují tě současní klasiční skladatele? Ale jak do? Jak do? Něco, něco, má, něco má právě výraz. Ono to vždycky mě zaujme ten, ten, názor na to. Vůbec ta, no, ta emoce, co v tom je. Penderecký napsal pro těch 53 smyčcových nástrojů, vlastně takovou takovou ne hymnu, ale takovou tu elegii pro oběti Hirošimi. A to jsou ale výkřiky, to, to, to jsou, to je bolest vyloženě jako jo. I když je to teda, těžko se to poslouchá, ale v tom je obsažený vlastně i to téma, o kterém, o kterém mluví. No, takže taky, taky jako málo co z, z klasické současné hudby. Já se můžu považovat za eklektika, já se za to vůbec nestydím. Je to takový jako pejorativní pojem, ale, ale, proč ne? Protože jako vycházet z historie, navazovat, najít si nějakou jako svou cestu, je fajn a jako za každou cenu být originální. Já si myslím, že to skončilo prostě čtyři a půl minuty ticha. Ta, ta absurdita vlastně toho tý originality a toho výrazu. To, že prostě máme a prodávají se noty do dneška. Normálně takhle prázdné noty. Tady první věta, druhá věta, tři, věta. 4 20, prostě ticha. No, a to je vrchol. To je vrchol vlastně. Ano, to je vrchol konceptu, ale spojený s hudbou, Tam není nic. A tím pádem je hudba všechno, co se brzání, židlí, to už je ta samotná jako hudba. No, tak to je asi vrchol i v toho vtipu, protože prostě John Cage vtipný asi byl a dělal si z toho trošku jako legraci. No a co, co, co teda máš víc udělat? Ty se taky zmiňoval divadelní představení, což je trošičku jiný než film, kde můžeš vidět aspoň hrubý sestřih. U toho divadla to asi takhle nefunguje, tam spíš dostaneš asi scénář a skládáš a vlastně vidíš to až potom s hudbou na pódiu. Jaký to je? Um, Scénář hodně pomůže, zrovna jako filmový scénáře moc rád nemám, protože to tě může zavádět a vlastně ne, netušíš, co z toho bude, jak to, jak to herci, jak to bude nastříhané, jaký to bude mít tempo, tempo ritmus. ten film, to vůbec jako netušíš. No ale co se divadla týče, když je to třeba známější hra, tak si to ještě připomeneš a říkáš si, to je ale fakt dobrá hra, to se mi líbí. A už tě to nějak, ta nálada už tě jako inspiruje, takže uděláš nějaký demáče, nějakou melodii, nějakou náladu na to. To je většinou takhle to, mm, takhle to dělám, že dělám prostě, já nevím, dvě minuty prostě nějaký muziky, nějaký nálady nebo tři různé nálady. A říkáme si, jo, tohle je to přesný, z tohohle použijeme, tohle to, to, by se dalo rozpracovat a tak dále, no, takže jako, jako se vším. Ale mm, Důležitý je, že já jsem vlastně měl tu praxi. Už jsem si mohl zkoušet od svých osmnácti. Už jsem vlastně skládal pro to divadlo a byly mi placeny prostě orchestry a tak. Takže já jsem se to, já jsem se učil chybama. A byla to, byla to, nejlepší jako škola, nejlepší škola jako praxe. Protože když bys měl furt doma něco jako vymýšlet a nepotkávat se s těma lidma, s tím procesem toho vzniku a vůbec toho zvuku a toho, co do toho dávají ty ostatní lidi, ty interpreti, tak to je člověk ochuzen. No. Ty jsi někde říkal, že píšeš noty radši v ruce, než na počítači, mm, že jsi mm. se to naučil, ale spíš ti to zdržuje. Takže fakt slyšíš hudbu a kreslíš čudlíčky doliny? A já jsem se naučil jako s počítačem jakože obecně pro jako potřeby dneška. Ano, takže jo, hudební program nějak to jako zvládnu, ale že bych Co byl... děláš s tím, třeba? S Cubase, no, Nezmáš. ale že bych byl nějaký jako kamarád s počítačem, to teda ne to nějak, furt jsem nějaký staromilský, asi nějak žiju v jiné době, ale e, mně tohle přijde jako nejrychlejší úplně, co, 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 co může, když děláme prostě nějaký i dechy třeba e, do kapely. E, jarům jsem teď udělal nějaký dechy, e, tak je rychlejší to pro mě prostě napsat jako rukou, no a mají to kluci hotový. E, takže noty jsem se nenaučil psát na, na, ten, na ten, na tom počítači. Já jsem si pořídil nějakou demo verzi Sibelia, notového programu, no to bylo, to bylo příšerné, to jsem to den, jako den trápení, i v, když ti něco nejde opravdu jako dlouho, tak už brečíš a ne, ne. hned jsem to vymazal, hodil jsem to prostě do nejčernější prdele ne, prostě a zase jsem si tak jenom tak a můžu v klidu psát prostě. No, ale zase u toho symfoniáku, tam máš přece výhodu tady těch programů, že ono ti rovnou ty noty, no že ti to zahraje, ty ty banky, že jo, vlastně, <coughs> zatímco, když to máš... No jak který tu, banky, to vlastně? je taky to, to, teda to. Jako některý rozepisovač, to je právě to, že já mám tu nevýhodu, že musím ještě teda zaplatit nebo prudit tu třetí stranu, která si třeba něco objednala, prudit s tím, prosím vás, už jste se kontaktovali s rozepisovačem, ono to stojí jako ještě nějaký peníze navíc. No, tady, prostě tadyhle nám pan skladatel, který byl před vámi a jsme si na tak ten dodal normálně party. Ne? ano, já nedodám party, musí, to, to, musí být někdo, prostě, který mu to svěříme. No. Takže je to, je to, samozřejmě strašně nepraktický, je to, je to jako šílený. No a teď mi ještě jako, tady máš MP3, jo? Ježišmar, to se nedá, já to potom nesnáší svou hudbu. Já vždycky děkuji za MP3, jako toho náhledu těch not. Vypadá to jako graficky hezky, ale poslouchat se to nedá. Nesnáším svoji hudbu, co mi to děláte, kluci, ne, ne vůbec mi to neposílejte, jako. No to je jenom tak pro kontrolu. A já jsem řekl, pro kontrolu dobrý, já to zkontroluju nějak z not a tady představa jako je dobrý, tak jako to, to, to zjistíme, až to bude hrát orchestr, že tam nějaký chyby budou, ale takže jako zase počítač, ne, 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 ne neotravuj, neotravuj. Říká, že jsi staromělec počítače, a co vlastně ale využití třeba opravdu jako moderních zvuků, syntezátorů, ploch a tak dál, což se dneska taky v té klasice už dost jako prosazuje. To tě, to tě taky mí, jsi v tomhle staromělec? Uh, to zase se dá využít, aspoň já jsem to jako hm, hodně často jako spojil vlastně s filmovou muzikou. Teď mě kluci Donutili prostě udělat, teda, donutili, já jsem byl strašně rád, takový film zvláštní, který snad se jako objeví a mohlo by to být taková pěkná, pěkná událost. Velice zajímavý film, natočený už před třema rokama, ale schánili vlastně skladatele. A je to prostředí, který je mi úplně takový jako, jako, cizí, je to drogový, takový vo fentanylu a prostě takový jako zvláštní. No tak prostě já jsem si vzal domů ten virus, na který hraju v kapele, já doma nem jako syntiáky, proč bych je tam měl, no, tak jsem si toto a normálně dva měsíce jsem kroutil. No tak to bylo zábavné, to bylo jako to mě bavilo. To bylo Ale bylo to jako pro film. Vyloženě, že bych jako elektronická hudba se symfonickým orchestrem. Jak říkám, jako crossovery, mě přijdou většinou tak jako trapný. A to, mus, to musíš mít zase cit a tu hranici na toto vyvážit, aby, to aby to bylo prostě zajímavé, aby se to dalo poslouchat, aby to nebyla parodie. Ty jsi dělal taky hudbu k muzikálu, mimo jiné, k Adéla ještě nevečeřela, což je samozřejmě slavný film, ale taky ta hudba, že jo, Luboše Fischera, to hmm. milostný téma. -da -da -da. No jo, no jo. Jak, se, jak se ti to jako přepisovalo, když už vlastně spousta lidí má tu hudbu zarytou v uších s tímhle příběhem? Skoji? My jsme vlastně z filmu použili jenom, což je brdečkův scénář, tak jenom princip můj maličký spy, protože to prostě souvisí s skytkou, ano, tam to souvisí s příběhem. To je předepsáno. A jinak. Já jsem to snad viděl, když jsme to dělali, tak jsem to viděl jako jednou, že jsem si to uhum. jako připomněl a říkal si, jo to je pěkná muzika, ale já jsem přemýšlel jako úplně jinak. Uhum. Jako úplně jako vlastně jiný vzory v muzikálu jsem měl jinak, jako museli jsme na to jít úplně jako úplně od lesa, úplně jinak. Takže ano Luboš šer, vynikající a mám ho strašně rád jako skladatele, ale tady žádná souvislost jako ne, nebyla. Takže ses nemusel záměrně hlídat, abys tam něco nepoužil, co už tam bylo, protože to nemáš nějak jako mm, v uchu. Já, já jsem tohle udělal u svého prvního muzikálu, což byla Carmen. Ano, jistě. A e, tam potom v recenzích bylo, no, to, tak ty, ty ukázky toho Bizeta jenom upozorňují na tu brouskovou neschopnost prostě složit něco dobrýho, no. Takže jsem si říkal, no, ono, ta citace, to jako, nebo ty citace, to je vždycky, to si člověk podřezává, víte, zjistí, že to je daleko lepší, než co teď já se tady snažím vymýšlet. Neměl jsi vlastně někdy třeba a, chuť mít i nějakou ještě další kapelu vedle monkey business, nějaký jako jazzový trio Ondřeje Brouska, nebo měl jsi někdy něco takového? No, to jsou takové jako otázky. Kdybych měl třeba jenom tu kapelu, tak bych možná ještě jako do něčeho šel, do něčeho třeba složitého, do něčeho vůbec ne mainstreamového, nebo tak jako bych, bych asi rád ved něco jako m, něco něco jiného, ale to vůbec to se nedá, takže tu myšlenku vždycky hned zavrhnu a nedá se to prostě skloubit. My jsme měli vlastně uh, takový jako lano od Michala Hejny, našeho prvního manažera, že budeme hrát Raiden Desperados a že to budou takový jako a Toňa by zpívala a že my, no to to prostě, jako měli jsme jednu zkoušku a no tak jako baví, to je fajn, jako zahrát si nějaký teda jako funkový standardy a něco, no asi. A, a kluci, člověče, hele, je to takový, je to trošku střed zájmu, ne? Jako, ty, jako to, to, není úplně jako fair vůči kapel. Jsem říkal, no to nemá, to nemá, fakt to, fakt to nemá smysl. A takže to to už jako nedopadlo a další další nějaký jako akce chtivý jako výlety už jsem nepodnikal, ne to už to už ne. Já co jsem se díval do diskografie manky business, tak tam nejdelší pauza mezi deskama byla snad tři roky, hmm. což vlastně teď, protože Freedom for Sale vyšlo 2020, takže se chystá nová deska nebo jak to vypadá? No jo, musí být nová deska a říkali jsme si, že musí být v češtině, že už to, že už to musíme překonat. My jsme Musí být v češtině, takže bude? No jo, no bude. No takže čekají ještě další tři roky. Než, další... Se ty, než se ty texty napíšou a než Matěj se s tím zžije s češtinou. Protože to je o něm, to musí být jako o něm. Tereza nemá problém s češtinou. Jo? Tam to, je, to je prostě to je, to je náš hlas. To je náš, náš jazyk. Náš, jako ano, to je v pořádku. Ale teď jako témat je samozřejmě spoustu. Ale myslím si, že hlavně Roman, který po svý solový se říká, to není jako sranda, samozřejmě to není sranda, ale ta, ta výpověď těch písní je jako stok tisíckrát lepší. Žádný šmínky, panikrát, už mě nezajímá. Nezajímá. Nikdo neví, o čem zpíváme, ani často kapela. Vůbec jako nevíme, o čem je ta písnička. Takže my musíme fakt jako všichni vědět a napnout všechny síly a ono to půjde, ono to půjde. Ale myslím, že tady těch pokusů udělat vlastně českou desku Monkey Business nebo písničku už bylo několik. Ano, ano, několik. Katop dokonce se podílel na nějakých textech, který vám... Jo, tak vždycky tam čeština nějaká uh -huh. jako zazní kuse, tak no. jakože že v pár, v pár, místech. Ale už i na první desce tam bylo pár tyši, pár tyši, tak bylo turbodět byl turbodět na vlastní žádost, dost je takovýhle kraviny prostě. Tak high end stereo je česky? High stereo je česky, ano. ano, high ano no, ale a ještě zmutovaný aby to nebylo tak trapný, to čeště. <laughs> No a ještě bylo svět motorů, svět motorů, řevku batúry, no takovýhle. Takže na češtině to stojí teďka a písničky, aspoň základy jsou nějaký už napsaný a čekáš se to otestu. Uh, Pavel Mrázek, ne? který by byl hm, hlavním tedy textařem, uh, tak pořád si něco zapisuje. Pořád, pořád, pořád. Máme prostě náměty, říkáme si srandovní věci, ironické věci. Všechno pracuje se na tom. No, takže uh, Pavlík to, to, zvládne. Já ti moc děkuji za rozhovor, měj se hezky, ahoj. Děkuju, děkuju, ahoj. Jestli se vám pořád on air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.